7 měsíců od voleb. Na den přesně je to dnes 213 dní. A my ještě stále nemáme vládu s důvěrou. Co k tomu říci? Nic. Na to už mi zkrátka slova nestačí. Hezký večer, vážení diváci. Vítám všechny, co dorazili k nám do Barrandovského ateliéru číslo 2 podpořit zástupce své oblíbené politické strany. Dobrý večer. A stejně tak vítám samozřejmě i vás doma u televizních obrazovek. V úvodu jsem se pozastavil nad extrémní dobou, která je potřeba k sestavení vlády. A můžu vám prozradit, že to nebude jediný extrém, o kterém se budeme dneska bavit. Co vám ale můžu slíbit je, že i dnes to bude arena, na jakou jste zvyklí, vyvážená a objektivní. Alespoň se o to opravdu budu snažit. Mí hosté budou moci říct si vše, co chtějí. A zároveň vy v publiku se můžete zeptat na vše, co vás zajímá. Jedinou změnou je, že dnes místo obvyklého svého popocházení budu sedět. Víte, nám chlapů samo sebou nevadí, že nechat se prostřílet jako řeše, to je normální, nebo nasadit krk na obranu našich žen, ale běda, když máme rýmičku. A nebo jsme dokonce byli na operaci, pak běda. A to minulý týden, jak asi víte, potkalo i mě. Byl jsem prostě na operaci s kolenem a tak nesmím moc chodit. A proto budu pro tentokrát dnes na tento formát nezvykle sedět. Přesto jsem moc rád, že se díváte. Ale zpět k našemu tématu. Dnes opravdu slavíme 213 dní od voleb a 160 dní vlády bez důvěry parlamentu. A co na to politici? Nic. Ti se asi inspirovali u svatého Benedikta, který pravil něco v duchu, kdo moc mluví, většinou sklouzne k blábolení a hloupostem. A to, jak víte, by politici opravdu neradi, takže raději o některých tématech mlčí. Na druhou stranu jsou pak věci, u kterých by byla současná vláda, která vládne zcela bez důvěry, raději kdyby se mlčelo. Třeba o tom, že za oněch 160 dní provozu již vyhodila z různých státních podniků, ministerstev a dalších úřadů přes 200 lidí. Ano, slyšíte dobře, více než jednoho výše postaveného manažera denně. A to prosím zcela bez důvěry parlamentu a tudíž i bez jakékoliv odpovědnosti vůči nám, voličům. A já bych rád připomněl, že ona důvěra nebyla rozhodně nějaký rozmar lidí, kteří tehdy sepisovali ústavu. Jde o standardní pojistku ve všech demokratických zemích. A jsem z toho všeho nerudný i proto, že to moc růžově nevypadá ani s dalším pokusem o sestavení vlády. Tentokrát ve složení ANO s ČSSD. A přijde mi absolutně nepochopitelné, že obě dvě tyto strany vykopaly v průběhu svých vyjednávání tak hluboké příkopy mezi sebou a jinými politickými stranami, že v případě krachu se asi ocitneme zase v patu. Ať chcete nebo ne, tak já prezidenta Miloše Zemana chápu, když říká, že nové volby nevypíše. Že úkolem politiků je se domluvit a ne otravovat neustále voliče jen proto, že nejsou schopni kompromisu. A že když jim zrovna nevychází ta jejich vysněná varianta, tak budeme volit pořád dokola, až to prostě jednou vyjde. Že místo hledání nějakého rozumného řešení se raději navzájem urážejí a nálepkují. Proč se třeba mluví o demokratických a nedemokratických stranách v současném parlamentu? Co je extremistického třeba na referendu? Nic. Vždyť ho konec konců chtějí i ostatní politické strany. Takže dost, konec nálepkování. Ale abychom podpořili slova Benedikta, která jsem říkal v úvodu. Konec mluvení a pojďme přivítat mé dnešní hosty, kteří mi k tomu všemu, o čem jsem teď mluvil, jistě řeknou své. Jako první přichází předseda Poslanecké sněmovny Radek Vondráček z ANO 2011. Dobrý večer, pane předsedo. Prosím, tady nemohl jsem vám mít v ústřete, ale je to dobrý. Vy mi to odpustíte. Mé pozvání přijal také předseda poslaneckého klubu a člen vyjednávacího týmu ČSSD Jan Chvojka. Dobrý večer. Stranu TOP 09 přišel reprezentovat její předseda Jiří Pospíšil. Dobrý den. Chodit můžete, to je výborný, dobrý večer. Chodit můžu, super. Trochu stěžka, ale... A je mi velkým potěšením, že tuhle mužskou sestavu doplní místo předsedkyně poslaneckého klubu KSČM Hana Aulická. Dobrý večer, paní místo předsedkyně. Ještě jednou děkuji všem hostům za to, že jste přijali pozvání do dnešní arény. Mým oblíbeným sportem je popocházení mezi vámi. To dneska nebude, tak doufám, že nebudu muset mezi rozvášněné soky diskutéry třeba ukazovat holí nebo
Tak nic. No, pane předsedo Vondráčku, první blok otázek je věnován finanční situaci, ale rodin, nikoli v státu. A cenám věcí, které potřebujeme každý, každá domácnost je musí konzumovat, musí na ně získat peníze. Takže je to takový trošku sociálnější blok. Nepochybně do první reklamní přestávky nám vydrží. Pane předsedo, dnes podle Liberálního institutu dnešek vychází jako den daňové svobody. To znamená, od dnešního dne přestáváme vydělávat na stát. Je 22. května, je to dost? Ta otázka zní, jaká je výše daňové zátěže. Není to moc začít vydělávat na sebe až od konce května? Jsem ani nečekal, že je to tak významný den dnes. Já se teda přidám, že dnes je to na den přesně, jsem půl roku ve funkci jako předseda. To je taky na půl dortu, jak jsi říkal ty výročí. A k otázce, ale je to míň, než to bylo. Tak já si myslím, že je to pozitivní zpráva. Předseda Liberálního institutu spočítal, že minulý rok, to bylo 29. května, je to o týden. A říkají, že za to může to, že vláda nemá důvěru, protože nemusí slibovat svým koaličním partnerům všechno možné a nemusí tedy utrácet a tím pádem trošku šetří. No. To slyším poprvé. Já jsem si nemyslel, že když vláda něco slíbí, tak se tím zvýší daně. Nejsem ekonom, ale když to budu brát jako právník a v rámci toho legislativního procesu, tak než se přijme nějaká legislativa, než se přijme nový zákon, než začne platit, tak a zvlášť v daňové oblasti, kde se vždycky diskutuje ve sněmovně, tak si neumím představit, že by to mělo přímý vliv. Já to vidím v tom, že oni to počítají z plánovaných výdajů státu a plánovaných příjmů státu každý rok jinak, že to není jenom podle daňové sazby, tak to aspoň vysvětloval předseda Liberálního institutu Pánek. Daňové příjmy, já nejsem odborník, ale daňové příjmy se zvyšují, daňové zatížení se spíš v tom celkovém součtu o něco snížilo. Máme rekordně nízkou nezaměstnanost, to se projevuje zase na výdajích státu, těch faktorů je víc, ale určitě to není tím, že by vládla vláda bez důvěry. No dobře. Ta výše daňové zátěže? Tak v rámci Evropy nepatříme k žádnému extrému. Patříme jsme v průměru OECD. Do nějakého středního proudu a já si myslím, že držme to v téhle poloze, nezvyšujeme náklady státu, nezvyšujeme daně, že tohle ještě nějaká přípustná míra. Pane předsedo Chvojko, ze stejné oblasti. Z jednoho výzkumu vyplývá, že 30% domácností má problém zaplatit neočekávaný výdaj ve výši 10 000 korun. Zajímavé je, že 61% žen maminek samoživitelek říká, že má problém zaplatit neočekávaný výdaj 10 000 korun. A 45% důchodců říká to samé. Co to svědčí? O čem to svědčí? A co s tím hlavně? O čem to svědčí, to víme, ale co s tím? Tak je to problém. Samozřejmě stát může pomáhat každé té konkrétní skupině tak, jak nejlíp může, zejména nějakými zákonnými opatřeními. Já pokud jste mluvil o těch samoživitelkách, tak nemůžu nezmínit ten zákon o zálohovaném výživném. To je určitě něco, co by těm ženám pomohlo, protože my tady máme desítky tisíc žen, kteří měli partnera, který bohužel neplatí výživné na to dítě nebo na ty děti a na to by výživné platit měl. Samozřejmě pravicové strany a já s tím nesouhlasím, někdy říkají, ale ta žena si přece za to může sama, že se našla v minulosti někoho, kdo... Jo, to říkal některý z politiků, ale bohužel ten nevím, který, ale... Bohužel to říkal některý z politiků, já si myslím, že to samozřejmě je nehorázné, nikdo neví, jak se kdo v budoucnosti zachová a víme, že můžeme být zamilováni do někoho, kdo je perfektní a za 10 let se ukáže, že je úplně perfektní. To je jasný, to znamená, to jsme si každý zažili, ale víte, 4 roky jste byli ve vládě a tahle ty čísla, no... Já si myslím, že v minulosti to bylo horší. My jsme dělali 4 roky a to mě určitě potvrdí pan předseda Vondráček v té vládě, co jsme mohli. To znamená, my jsme navyšovali důchody, zvyšovali jsme platy státním zaměstnancům, policistům, hasičům, zvyšovali jsme příspěvky na děti. To znamená, my jsme dělali, co jsme mohli. Říkám, ale tady chybí spousta opatření, které jsme udělat nemohli, protože... Ono se říká... Víte, co se říká? Ekonomika roste, daně se vybírají, nezaměstnanost neexistuje, ekonomice se daří nejlépe, jak může. Už to může být jenom horší, protože jsme na tom prý nejlépe, takže už to půjde snad asi jenom dolů. A tyhle ty čísla... No, ale vy jste říkal skupinu osob,
které mají problémy, matky samoživitelky, seniori, lidé, kteří například přišli z dětského domova. Skoro 40% rodičů, kteří mají 3 a více dětí, uvádí stejný problém. 10 000 korun je skoro nepřekonatelný problém. No je to problém. Já jsem říkal, ten stát může pomáhat nejlépe zákonnými opatřeními, to znamená novelami zákonů, a já jsem některé z nich vyjmenoval. Máme tady samozřejmě institut slevy na dani, tam jsme to taky změnili pro pracující rodiče, tam je to potřeba říct, to je pro pracující rodiče. Takže stát pomáhá, co může, a já věřím, že pokud ČSSD bude u vlády, že bude pomáhat dál. Pane předsedo Pospíšile, vláda oznámila, že pořád ze stejného... Já mám tu křipičku dneska, vy máte tu novou. Já mám kolínko, vy máte rýmičku, tak se potom o přestávce se politujeme. Nebo dámy, kdyby nás pomohli. Já se omlouvám, že jsem zakašlu, omlouvám se. Nekašlu na vás, jo, jsem nemocný. Pane předsedo, vláda oznámila, že chce jaksi zpřísnit zákon o sociální podpoře a dávkách ve hmotné nouzi, zejména jaksi dávky na bydlení lidem, kteří bydlí v ubytovnách. Je tam změna způsobu výpočtu té dávky, té příspěvku na bydlení, a zejména lidem, kteří mají 3 a více dětí, nebo 4členým a vícečlenným rodinám. No, já to chápu, že je to motivováno tím, aby se ty dávky nezneužívaly a nepodporoval se takový ten biznis s chudobou, ale je tohle správná cesta? Tak pane řediteli, my počkáme, až bude vláda s důvěrou a ten návrh opravdu přijde do parlamentu. Zatím je to obecná úvaha, ještě neznáme detaily. Ale ta situace s bydlením rodin, protože to souvisí. Podívejte se, možná vás překvapím, ale my nebudeme za každou cenu populisticky podporovat návrhy na snížení takových těchto sociálních dávek. My budeme velmi pečlivě zkoumat v případě toho snížení, jestli jde o zneužívání dávek, a tam, kde ne, tak my nebudeme podporovat bourání sociálního systému. Prosím, ten návrh ještě není hotový, počkejme se, až přijde do parlamentu, protože víte. Hned vám vrátím slovo, protože v téhle souvislosti, pane předsedo Vondráčku, mě zaujala jedna jaksi věta z toho prohlášení vlády k téhle problematice, kde je napsáno, že to má platit od června příštího roku, takže ty lidé mají rok na to, aby se na to připravili. Můžete mi vysvětlit jenom nějaký způsob, jak se na to mají připravit, třeba jako vykrást banku do té doby, nebo... Já nevím, tak když má někdo minimální příjem, tak to nedokáže se připravit, takže bude mít, nebo mají si vzít druhou práci, nebo jak to mají udělat? My jsme zdědili nějakou situaci, co se týče té bytové politiky, tak to žádnou koncepci nemělo, prostě děje se, co děje, ten obchod s chudobou a ten obchod s tím pronajímáním tady existuje a řešit se musí. Takže vezmeme ty dávky. Ale u těch, pokud vím, tak ty opatření, a nemáte tady správného poslance, protože, říká kolega, řeší se to zatím na ministerstvu práce a sociálních věcí a je to relativně odborná záležitost, ale pouze u určité příjmové skupiny, to znamená snížení. V tom středním horizontu se to, myslím, nemění. Bude to s dostatečným předstihem, a je samozřejmě na státu, aby to vykompenzoval, aby se našly jiné možnosti. Tohle je širší problém, to jsme mohli dělat samostatnou debatu na téma. Já jsem samozřejmě myslel na to, jestli takovéhle opatření, které má vyjít vstříc tomu názoru, že jsou z dávky zneužívány, nedopadne zase na ty, kteří je opravdu nezneužívají. To je citlivě řešit. Jedna věc je, máme to ty případy z severních Čech, kdy někdo provozuje ubytovny, pronajímá je bohužel chudým lidem a kasíruje obrovské peníze od státu. To je třeba proti tomu vystupovat. A jiná věc je, abychom, jak se říká, z vaničky nevylili s vodou i dítě. To znamená, abychom těma úpravama nezasáhli ty normální potřebné lidi. Jo? Takže bude třeba vést tu debatu na půdě parlamentu proti zneužívání dávek tím, že si tady někdo kasíruje v ubytovnách na severu Čech peníze do kapsy. Ze strany státu a chudáci lidi tam bydlí 5-6 lidí na jednom pokoji. To je třeba řešit. Ale otázka je, jestli to vyřeší obecná změna zákona, abychom nepostihli. No, jestli to nevyřešíme náhodou tím, že ty lidi už nebudou mít ani na tu ubytovnu, no tak. Já říkám, jsem teda zvědavý. My se tady zhruba zhodneme, ale tam jsou v těch opatřeních i záležitosti typu, že se musí jednat o skolaudovaný byt určité kvality a tam bude průběžně při pobírání těch dávek nějaká kontrola a zpětná vazba. To všechno v tom návrhu je. Paní místopředsedkyně, sledujete tu debatu? No, sleduju a musím teda říct si, pánové, nezlobte se na mě, ale je vidět, že z těch strukturálně postižených krajů nejste. A de facto nemáte o té problematice trošku žádné ponětí, já to chápu. Trošku se zabýváte něčím jiným, ale je to vidět. Každopádně bych jenom chtěla zdůraznit, že tak nám teda řekněte, doplatek na bydlení byl zaveden za vlády pana Nečase, to znamená ta...
ten rozjezd toho byznysu s chudobou opravdu vznikl, když se řešilo to, aby nám ty lidi zůstali na té ubytovně, jak je tam nechat a ten doplatek opravdu zavedl vláda pana Nečase. Tak to bych chtěla zdůraznit. Každopádně bych chtěla jenom říci, že ta novela, kterou přišla paní ministryně Němcová, tak není určitě ta věc, která by řešila zásadně ten byznys s chudobou. A otázka je, že my jako KSČM dlouhodobě říkáme, že potřebuje celý ten dávkový nepojistný systém revizi, tak aby se nejenom z hmotné nouze, ale i ze státní sociální podpory, kde de facto jde největší částka na to bydlení, v ten příspěvek na bydlení, tak aby se tyto dávky sjednotily, protože to zneužívání právě vidíme v tomto kontextu a i samozřejmě ty ostatní dávky, které jsou. A to zneužívání dávek, je to masivní jev nebo jenom mediálně vděčný? To mě řekněte. Tak musíme říct, že... Bych poprosil možná... Jak si i ostatní. To přesně se... předvádí kolegové, že v těch ostatních krajích v rámci zbytku republiky se to neprojevuje masivně, ale potažmo u nás v Ústeckém kraji nebo v Karlovarském a nebo v Moravskoslezském kraji, tam opravdu můžeme říkat, že to zneužívání je ve velké míře. A je to z pohledu čísel, částek, které stát vydá na sociální dávky, na všechny ty možné druhy podpory a příspěvky. Je to masivně z pohledu čísel, nebo je to prostě z pohledu čísel, objemu těch prostředků, nehospodárné nakládání z těch prostředků, jestli je to vysoké. Jinými slovy, otázka zní, jestli tyhle ty zásahy do systému třeba dávek na bydlení nejsou tak trochu jenom populistická věc a s celkovými výdaji to nějak nepohne. No, to je vás na vás samozřejmě. Tak, já bych se nejdřív ohradil. Paní kolegyně říkala, že nejsme z těch strukturálně postižených regionů a tedy neznáme ty problémy, které tam mají. Já jsem jako ministr pro lidská práva a legislativu jezdil velmi často nejvíce do Ústeckého kraje, který je postižen v podstatě nejvíce. Například si vzpomínám na sídliště Stovky ve městě Most. A dám příklad, vy se ptáte na zneužívání sociálních dávek, tak zaprvé je potřeba říci, že naše vláda, ta bývalá Sobotková, některé věci vyřešila, protože dřív bylo možné do bytu 3+1 nahlásit 50 lidí bez hledu na to, že se tam vůbec nevešli a pobírat na ně příspěvky od státu. To dneska nejde, dneska to je regulováno plochou. To znamená, právě ty nejkřiklavější věci ještě před 2 lety byly takhle odstraněny. Ty doby, kdy jste měli v bytě 50 lidí a nejste brali dávky a příspěvky, jsou pryč. Ano, dále se to zneužívá, ale ne tak masivně jako dříve, ale je potřeba říci, že je to vždycky o té kontrole, to znamená nějaký záchytný systém, nějaká sociální síť v každém státě musí být, ať se týče bydlení nebo nějaké jiné dávky a nějakého jiného problému. A že by se tato věc nějak masivně zneužívala z pohledu státního rozpočtu, tak to si nemyslím. Je to o té kontrole. Já se omlouvám, ale do toho vstoupím. Ono dřív to bylo, že se dávaly dávky na bydlení na osobu. A víceméně teď se udělala ta legislativa v tom minulém volebním období, že se to dává na byt. Ale co se týče těch parametrů, kdy vlastně mají být metry na člověka, tak víceméně existuje tato legislativa, ale musíme říci, že se nějak nedodržuje. To je špatná hmatelu zpráva a to je potom problém orgánů veřejné správy samozřejmě. Zůstaňme ještě u téhle problematiky, ale trochu z jiné strany. Ceny bytů. Ceny bytů v Praze, ta cena, průměrná cena dvoupokojového bytu stoupá ke skoro 7 milionům korun. Průměrná cena v Praze je 70 tisíc korun za metr čtvereční, což upřímně řečeno ještě před 5 lety, pokud si pamatuju, byla cena bytu v Pařížské ulici, tedy té nejexkluzivnější lokaci, která v Praze je. Dneska už je to cena na okraji Prahy. To je věc, kterou diskutujete se od podzima stále dokola. Teď Piráti přišli s tím, že sníží astronomické ceny bydlení. Teď se dívám na pana předsedu Pospíšila. A mě by zajímalo, Piráti už teda nějak neřekli přesně, jak to chtějí udělat, ale mě by zajímalo, co vy říkáte cenám bydlení. A není to jenom otázka Prahy, je to otázka v podstatě všech velkých měst. Brněnské ceny se blíží pražským. Pane redaktore, pan ředitel, já si myslím, že základní problém je v tom, že se v Praze přestalo stavět. Jo, tady můžou Piráti populisticky tvrdit, že vyřeší problém, že vyřeší. Já vám řeknu fakta, nechte mě mluvit. Piráti tady mohou tvrdit, že vyřeší ceny bytů, ale to v tržním hospodářství těžko mohou řešit. Problém je, že ročně se v Praze postaví kolem 2000 bytů a přitom je potřeba alespoň 10 000 bytů v Praze, abyste zachoval ten bytový fond. Jsme na 126. místě v délce povolovacího stavebního řízení. 10 let trvá v Praze.
než vám povolí výstavbu nějakého většího bytového bloku. A to jsou problémy, které politici mohou řešit. Politici neumí zařídit, aby byty byly levné, ale mohou řešit, aby tady se mohly stavit byty a tím pádem byla větší nabídka bytů a ty ceny objektivně by byly nižší. Z vašeho pohledu ten trh to prostě vyřeší, když se bude víc stavět. Musí se stavět. A není to, nejsou to trochu stezky těch developerů? Stezky developerů nejsou, když se fakt nestaví objektivně, tak je to objektivní problém. To není o developerech, to je o družstvech, ty lidé chtějí stavit v rámci družstev. Je to o výstavbě i městských bytů. My příští týden společně se STANem představíme program pro Prahu, kde budou přesně popsané varianty, kde by se mohlo stavět, jakou formou, aby zde byly sociální byty městské, aby zde byly byty vystavěné developery. Víte, na to se ptám, protože já vím, že vedete kandidátku TOP 09 do podzimních komunálních volbách, to znamená, jste kandidátem TOP 09 na pražského primátora, ale nebo jestli je to potvrzeno, já nevím, ale to se tak říká. Je to tak? Je to téměř potvrzeno. Je to téměř potvrzeno, tak to byla taková jako otázka, tak aby to nebylo úplně napřímo. No, nicméně, není to trochu tak, že to všem vyhovovalo, že výstavbu vzali na sebe pouze soukromí developři, kteří byty na pronájem logicky nestavěli. Bylo to docela jako pohodlné. Získat hypotéku bylo velmi jednoduché. Hypotéka se dávala do výše 100% ceny bytu. Developři neměli vůbec žádná rizika. Oni získali pozemek, ať už od soukromých nebo od města, od soukromých majitelů nebo od města, vystavili tam byty. Ty upřímně řečeno prodali ještě dřív, než se začalo stavět, pak to dokončili, vyinkasovali zisk a šli stavět dál. Nebylo to trochu ale. Víte, kdyby platilo to, co vy říkáte, a developři tady ve velkém stavili byty, pak by nabídka bytů na trhu byla větší než poptávka. To tomu tak není. Jak jsem řekl, musí začít stavět a musí být tři varianty stavění. No, ale městské byty, družstevní byty a developři. No, já jsem řekl, že teď de facto výstavba bytů městských nebo sociálních byla zcela zastavena a je pouze nabídka bytů na prodej. A i tak se staví málo, i v této oblasti. Jo? No a teď 2000 bytů ročně. No a to se bude podporovat? Tedy ten rychlejší stavební řízení, aby developři mohli stavět, nebo město má stavět byty na pronájem? Podívejte, bude to soubor opatření, které v pondělí představíme komplexně. Musíme mít různé typy vlastnictví bytů v Praze a musíme mít různé struktury. To znamená, pro nás je třeba důležité, aby bytová družstva mnohem více stavěla byty v Praze. V posledních letech se to skoro vůbec nedělo. Předložíme program na podporu této oblasti, jo? Ale vedle toho musí být sociální byty, třeba taková Vídeň, to je může být vzor pro Prahu, nabízí sociální byty učitelům, aby přilákala učitele do hlavního města, kde jsou objektivně větší náklady na živobytí a mohla tak získat kvalitu. No to já nejdřív musí vlastnit město Praha, nic nevlastní město Brno. Ano, bohužel. No. Takže věřte tomu, je třeba komplexní řešení, je třeba stavět na mnoha frontách. Pane předsedo, tak bydlení, ceny bydlení. Já jsem řekl, že z mého pohledu, když si vemu celková čísla zadlužení, přes 1 bilion korun si Češi půjčili, 1000 miliard korun si půjčili na bydlení. No, to je mimo jiné 1,2 bilionu korun, mimo jiné snový kšeft pro ty banky. Nebylo to trochu nefér lidem říkat, kupujte si, investujete si do vlastní budoucnosti, zadlužujte se, plaťte úroky bankám. Není čas na změnu přístupu státu? Tak já nechci říkat nefér, ale je to určitý relikt těch 90. let. A obecně, když si přečete různé analýzy a průzkumy, tak český člověk chce prostě bydlet ve svém. To znamená, tady nemá úplně tradici nájmu bydlení. Já si myslím, že... Dobře, že tradici má, akorát jsme to v 90. letech rozprášili. Že, přesně tak. Já si myslím, že je to problém. A souhlasím s vámi a vracím se trošku zpátky. Tady jsme opravdu zaspali v tom, že stát či obce, města se vykašlali na to, aby měli nějaký svůj bytový fond. A to je právě ten začarovaný kruh a je to o čem jsem mluvil. V tom Mostě si právě ty lidi musí pronajímat ty podivné byty za velmi vysoké ceny, na které pak přispíváme teď velmi vysoké částky a pak se bavíme o tom, jestli jsou adekvátní a jestli nejsou zneužívané. A já si myslím, že to začíná právě tam. Všimáte si, že většinou ty 13 000 korun v Mostě za pokoj na ubytovně nebo dokonce lůžku na ubytovně evidentně platí lidi, kteří nemají dostatek vzdělání, možností, nechápou rozdíl mezi hypotékou, úvěrem, prostě neví, jak to řešit. To je právě problém. Nám tady chybí systém sociálního bydlení nebo mně se ten název nelíbí, já bych spíše řekl dostupné bydlení pro matky samoživitelky, pro seniory, kteří přišli od druhého manžela, pro děti, které
odešli z dětského domova nebo už dospělé, pro ty, kteří mají nějaký životní problém. To znamená, tyto lidé potom právě musí jít do těchto podivných bytů a platí za ně nehorázné peníze a ten konkrétní subjekt, tím myslím město nebo obec či stát, prostě nemá jak těmto lidem pomoci a platí za ně tyto vysoké sumy. To znamená, vraťme se k tomu, že budeme mnohem větší objem peněz dávat do výstavby, dejme tomu obecních, městských či vůzokách státních bytů a tam by to mohlo začít. A tenhle problém by se mohl vyřešit. Já to téma bydlení a cen bytů a bydlení všeobecně nechci úplně opustit, ale budu v něm pokračovat s panem předsedou Vondráčkem a s paní Aulickou až po reklamní přestávce. Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijala pozvání paní Hana Aulická z KSČM, Jiří Pospíšil, TOP 09, Jan Chvojka, ČSSD a Radek Vondráček z ANO 2011. Pánové a dámo, vidím, že vaše obličeje úplně nenasvědčují tomu, že by úplně atraktivní téma cen bydlení, sociálních dávek vás nějak zvlášť zaujalo, ale mě to nedá. Pane předsedo, máte teď na výběr, buď se vyjadřovat k cenám bydlením, anebo k cenám benzínu, protože to je další věc, která teď hýbe veřejností. Za půl roku cena benzínu vystoupala o skoro 5 korun. Za chvíli se říká, že bude stát 35 korun, což tedy před letními dovolenými a tak docela lidi štve. A myslím si, že to zajímá úplně každého. Co s tím? A teď mi neříkejte o situaci na Blízkém východě a geopolitické situaci ve světě a cenách ropy Brent. Co s tím budete dělat? Já ne, že by mě nezaujala debata. Já jsem zvyklý tady vždycky sedí Tomio Okamura. A je to takové živější. Dneska chybí, ale možná přijde Tomio Okamura. Takže pro mě je to velký nezvyk, já mám premiéru, myslím, bez Tomia tady dneska. No, tamhle kouká. Takže bez benzín. No tak nežijeme ve centrálně plánované ekonomice, stát neurčuje ceny tady těchto komodit a je to dobře. Nezastírám, že jednou ze základních složek je i zdanění. No tak ale já se nemůžu... abyste na to zareagoval, že stát neurčuje ceny benzínu, když 80% té ceny dělá daň, no tak trochu určuje. Samozřejmě je to podstatná složka té ceny, ale ten trend je nějaký dlouhodobý a můžeme si dlouho povídat, kolik už jsme za benzín platili a kolik třeba budeme. Ta poptávka je nějaká a zdroje jsou omezené a věčně nemůžeme jít kupředu, takže buď přejdeme na nějaký alternativní pohon, nebo teďka si trošku šplhnou, můžeme používat veřejnou dopravu, plánujeme teda výrazné slevy pro studenty. Před dovolenými cenami benzínu se nedá dělat nic a bude to stoupat tedy k těm 35 korunám. Nemůžeme čekat od státu, že sezóně třeba přes léto, že by plánoval změny v daňovém zatížení benzínu, že by na léto byl levnější benzín. Paní poslankyně. Protože ta daňová soustava potřebuje mít nějakou stabilitu a pokud možno předvídatelnost. Paní poslankyně, předpokládám, že k cenám benzínu se zase nechcete vyjadřovat vy, ale předpokládám, že byste se mi snad mohla vyjádřit a možná tak trochu reagovat na vaše předřečníky v cenách bydlení. Jestli tedy ten volný trh, ta volná ruka trhu, že zjednodušíme stavební řízení a když to přeženu, zastavíme každý zelený plácek, jestli je to pravé ořechové, anebo jestli tedy ta divoká výstavba developerů má být nějakým způsobem regulována, možná nějakými administrativními opatřeními. A já teď neříkám, že si je přeji, ale administrativními opatřeními typu, že část bytů, které se vystaví, musí být poskytnuta nebo přidělena na obcím, nebo já nevím. Tak já musím říct, že já osobně jezdím teda na naftu, mám auto na naftu, takže ceny benzinu nechám kolegům určitě. Ale oni stoupají i ty nafty. Určitě, já s váma souhlasím. Každopádně jsem ráda, že jsme neutekli od toho tématu bydlení a celkově vůbec těch cen za bydlení. Ano, máte pravdu, velká města, Praha, Brno, tak jsou specifická, ale musíme si otevřeně říci, že ta výstavba tady existuje, ale na druhou stranu developeři si myslím, že docela uměle, ať tady funguje trh nebo ne.
Česku vyhodili ty ceny bytu, které dneska staví. A je pravda, že tady prostě nefunguje vůbec stát, který by docela mohl konkurovat. A myslíte to ve stylu, jako ve smyslu, že Česká národní banka jaksi nechala ty podmínky pro hypotéky ve 100% financování ceny nemovitosti, nízké úroky, a to znamená, ty úvěry byly tak dostupné, že se to přehnalo? Nebo naopak, přece dneska vidíte, že lidi si nemůžou přece vlastně pořídit svoje bydlení, protože na to nemají a nemůžou dosáhnout i na těch hypotéky. No tak ono to je právě z toho, že jaksi se zpřísnily podmínky pro financování hypoték a současně vystoupaly ceny, takže to prostě v té hypotéce nevychází, že ten dvoupokojový byt u průměrné rodiny je tak drahý, že na to ty mzdy nestačí. Já s váma souhlasím, ale proto tady říkám, že tady neexistuje ta správná konkurence a já se nebojím toho, že stát měl do toho vlastně vstoupit tím, že by mohl stavět sám a mohl by právě nabídnout, jak už tady bylo řečeno, dostupné bydlení a samozřejmě otázka s tím zákon o sociálním bydlení. Takže to je záležitost, která tady mohla už daleko vlastně dlouho vznikat a mohla být svým způsobem konkurence pro takto drahé byty v těch velkých městech. Vemte si třeba v Mostě, my máme byt dvoupokojový za 250-300 tisíc, to nemůžeme konkurovat vlastně, já nevím, 100-kilometrovému Liberci, tam už jsou taky ty byty milion, anebo dalším menším městům, ale jsou třeba blízko dálnice, takže tam už si ty byty taky zvedají. No, tak to byste, no dobře, páno. Pánové a dámo, já teď budu klást každému trochu jinou otázku a samozřejmě na vás, jestli budete chtít reagovat na vašeho předřečníka nebo když vás něco rozčílí. Pane předsedo Vondráčku, podle dubnového výzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění má na rozhodování politiků největší vliv úplatky, lobbysté a média. Myslíte si, že se lidé mýlí? Chcete jim vysvětlit, že v tom výzkumu uváděli věci, které nejsou pravda? Nebo že to špatně pochopili? Myslíte si, že úplatky, lobbysté a média hrají takový vliv na vaše rozhodování? Žijeme v nějaké setrvačnosti. Já si nemyslím, že by ty emoce odpovídaly tomu, co se děje třeba v rozhodování politiků v poslanecké sněmovně. Lobbing není samo o sobě ještě nějaké negativní slovo. Je pozitivní lobbing. Lobují obce, lobují různé asociace. Stejně tak je snad dobře, že média monitorují, co dělají lidé, poslanci. Lidé to dávají úplatky a lobbysté. Oni to tak... Já si myslím, že to má hrozně dlouhou setrvačnost, že když třeba tady 20 let fungoval nějaký systém a ty lidi se cítili skutečně tímhle způsobem, tak potřebujeme dalších 20 let, aby se ten pocit narovnal. Ale je na nás, aby jsme to dělali. To ne, že to nechceme, že si počkáme 20 let, až to uděláme. Ale... No to je, pán se ptá, jestli se narodí nový kmotři, no. 20 let budeme žít bez kmotru a třeba se dožijeme toho, že to nikoho nenapadne, stejně jako ve Skandinávii, že by používal nějaké nekalé prostředky. Ale je to kus práce a my se nemáme za co stydět. Za poslední 4 roky se v boji proti korupci přijalo opravdu tolik zákonů, co předtím za spoustu let ne. Spousta věcí se podařilo. Máme majetková přiznání politiků, kteří jsou teďka vlastně monitorovaní na začátku, vystupují do funkce, to dřív nebylo. Máme průhledná pravidla pro financování politických stran. Tam to začínalo, ty možné korupční praktiky. Jdeme krok za krokem a hodně se podařilo. Ale ovoce budeme sklízet a za několik let a nesmíme si to pokazit. Pane předsedo Chvojko, já na vás mám podobný dotaz samozřejmě. Mimo jiné, lidé v tom samém výzkumu uvádí, že se domnívají, že v politických stranách, 70% lidí se domnívá, že problém korupce je v politických stranách, naopak ve školství třeba pouze jenom 16%. Tak k tomu se mi vyjádříte. Víte, já jsem se tady pousmál, když vaše kolegyně, paní poslankyně Aulická, říkala, co všechno se má udělat a zákon o sociálním bydlení. A mně to tak přišlo jakoby podobné jako s výchovou hokejistů, protože když teďkon jsme prohráli ve čtvrtfinále, tak jsem si říkal takové ty moudré řeči, že začneme vychovávat mladou generaci a za 10 let možná budeme mít výsledek tady, že tedy přijmeme zákony a možná za 10 let při současném tempu výstavby budeme mít levnější byty. A tady jsem slyšel jako na 20 let, že bude trvat, než se lidé zbaví pocitu, že mezi politiky je zásadní korupce. Šlo by to rychleji? Jak ty byty, tak ty hokejisti, tak ten dojem lidí, že korupce je to, co hýbe vámi politiky. Já si myslím, že by bylo ideální samozřejmě, kdyby
všechny tyto věci šly rychleji. To znamená, kdyby jsme za rok vyhráli mistrovství světa, kdyby v České republice nebyla žádná korupce, kdyby tady lobbying byl průhledný a čistý, a to byl jeden z mých záměrů, když jsem byl ministr. To znamená, lobbying není sprosté slovo. My tady máme lobbysty, kteří se nestydí za to, že jsou lobbysti, a nestydí se za to, že lobují. A co se týče médií, tak je přece dobře, když jsou politici pod dohledem médií i pod dohledem... To určitě, ale jak to mám takovou doplňující otázku, myslíte si, že je dobře, že většinu těch médií vlastní ty největší finanční oligarchové? Já si myslím, že, a to není mířeno proti vám, vy politik nejste, že politici by neměli vlastní média. No, ale víte, mě jde o ten, to je jasné, že politici to asi ani nesmí, to už jste přijali ten zákon. Mě jde o ty finanční a průmyslové skupiny, které logicky ke státu mají vztah, obchodují s ČEZem a tak dále. A k tomu vlastní média. Někteří z nich říkají, že je to atomový kufřík asi na ty politiky, když jim nevyhovíte, tak o vás napíšou, že jste hloupí. Já se mezi ty oligarchy moc nepočítám, protože já nic jiného než ty média nedělám. No tak logicky nemám žádný. My nemůžeme zakázat soukromé osobě, která politiku nedělá, aby nevlastnila média. To by bylo protiústavní, to by bylo v rozporu s právem na vlastnictví. Ústavnímu činiteli to zakázat můžete. Určitě ne, ale nemáte pocit, že vliv těchto finančních skupin, velkých finančních a průmyslových skupin na stát trošku vzrůstá, že už to začíná být moc? A teď nemluvím o Andreji Babišovi. I když tak trochu taky. Pane redaktore, já velmi bedlivě sleduji skoro každý váš pořad. A vím, že to je vaše častá otázka. Protože mi to štve. Že vás to štve. Je to na každém z těch subjektů, kteří prostě média chtějí. Já toho nejsem příznivcem. Samozřejmě by bylo ideální, aby jsme tady měli... Ideální stav byly, aby jsme mluvili o těch 90. letech, že v některých aspektech nebyly úplně dobrá. Na druhou stranu, tenkrát mám pocit, že média byla svobodnější. Když se podíváme na některé... No vlastnili je mezinárodní mediální skupiny, to znamená, ať už byly jakékoliv nic jiného, než média nedělali. Mezinárodní mediální skupině se sídlem v Německu nebo někde jinde bylo úplně jedno, jaké jsou tady politické poměry, kdo je premiér, jaké má zájmy. Pokud nějaký oligarcha nebo... Jenom tomu oligarcha a zároveň politik má nějaké zájmy, tak je bohužel může nějakým způsobem přes ty své média ovlivňovat. No. A je to problém. No. Určitě, souhlasím. Tak to si rozumíme. A pane předsedo Pospíšile, vy jste právník. Já jsem si včera se zájmem četl, že ústavní soud... Prosím? Jsme oba dva. Ano, proto jsem si možná se zájmem četl, že ústavní soud včera definitivně zamítl žalobu na Aleše Hušáka, bývalého šéfa Sazky, o odškodnění a omluvu. Česká unie sportu žalovala Aleše Hušáka o odškodnění a omluvu za to, že ji poškodil stavbou té O2 arény, v zásadě teď to trošku zjednoduší, která stála 17 miliard korun a Sazku tím přivedl do existenčních problémů tím a de facto Sazka zbankrotovala. Pak ji převzala soukromá finanční skupina, nějakým způsobem ji resuscitovala, ale ty prostředky, které ze Sazky proudily do sportu, byly zastaveny. No, mně to přišlo hrozně legrační, protože Sazka Arena stála 17 miliard korun. Víte, kolik stála Royal Arena v Kodani, kde se teď hrálo to mistrovství světa? Mně to přišlo docela pěkná hala. To jste mi teda zaskočil, to fakt nevím. 3 miliardy korun. A ta O2 Arena v Praze 17. Já jsem si ještě našel, že Veltins Arena, kde hraje Schalke 04 ze zatahovací střechou, stála necelých 5 miliard korun. O2 Arena teda 18. A T-Mobile Arena Las Vegas, kde se teď hraje playoff NHL, to byste neřekl, stála necelých 10 miliard. Skoro půlku toho, co pražská O2 Arena. A teď pan Hušák je v klidu, v pohodě. Nic se neděje. Ani omluvit se nemusí. No. Ne, tak tohle je, rozumíte mi, na společnosti Sazka, aby v případě, že je poškozená, se obrátila na soud, aby to řešili případně orgány činné v trestním řízení. Chápete, že to těžko, já tady mu hodnotit z pozici, já pana Hušáka osobně neznám a těžko tomu, ne, tak to hodnotit. Já to chci zobecnit. Ta čísla jsou podivná. A ten, kdo byl poškozen, kdo to platil, to znamená ty sportovní společnosti, by to měli řešit soudně. No, jenže ten ústavní soud jim to definitivně smázl. On je zastupovala ta Česká unie sportu a zatím už se zavřela voda, konec. No, ono totiž těchto soudních rozhodnutí bylo více. Minulý týden OKD definitivně žádný viník, nic. O2 Arena,
pan Hušák 17 miliard v čudu, definitivně nic, klídek. Víte co, pane redaktore, vy to víte stejně jako právník, já třeba s tou rozsudkou OKD teda jsem byl hodně překvapený, upřímně řečeno. Pokud tam vznikla několika miliardová škoda a pokud za to nikdo nemůže, tak jsem zvědav, až ten soud vydá písemné odůvodnění svého rozsudku, jak tomu došel. Pro mě to je stejně nepochopitelné jako pro vás, jo. Protože opravdu prodej tady za vlády Bohuslava Sobotky, co je ministra financí OKD a ztráta několika miliard v tomto podivném obchodě, to je věc, která by měla být prošetřena. Já jsem rád, že se tomu věnujete, viděl jsem váš díl v televizi, kde jste se tomu věnoval, myslím, že to byl týden ředitele Soukupa. Vidím to stejně jako já, jsem ve stejném pocitu. Tady ztratilo se několik miliard, získal je pravděpodobně pan Bakala, několik. Ono se říká, že jste z toho OKD vytáhl 100 miliard. A mimo jiné teda použil na nákup médií a tak. Hlavní problém je v téhle kauze, že zde byla nějaká tržní cena a dodneška žádné orgány činné v trestním řízení neosvětlili, proč se to prodalo za částku mnohem nižší a proč znalci, kteří udělali znalecké posudky mnohonásobně nižší, než byla cena toho podílu, proč jsou teda trestně z toho vyviněni. No oni zase já to říkají, vidím podobně, že jako vy to dostali málo času a že jste to potřebovalo stihnout předtím, než se vstoupí do Evropské unie. No dobře, no každopádně jsou to teda věci, no. Ne, já jako kauzu OKD stejně jako vy nechápu, jo, ale z druhou stranu populisticky... Já to taky nechápu. Chápete, že to musí posoudit nezávislé soudy, jo, měli by to... No. Logicky zdůvodně, ten rozsudek jsem ještě neviděl. No ta Saska je taky divná. Já to samozřejmě dávám do toho kontextu, že lidé, když teď už je na každé ulici radar, takže když jedete o 15 km rychleji, hned vám přijde domů. Souhlasím s vámi, pokutá, ale to máte, no. Jako já jsem schován české justice nešťastný, že takové ty klíčové kauzy, kterou jste jmenoval, nebo kauza bývalého hejtmana Ráta a tak dále, buď jsou ty lidé zproštěni, a nebo dočkrý jsou ukončeny. A pak chápu, že normální člověk nemůže věřit ve spravedlnost, když on, když jede o 5 km rychleji, tak je potrestán a velké ryby bohužel unikají spravedlnosti. Atmosféra taková pak ve společnosti je, že ti lidé nevěří v nějakou spravedlnost. A pak jsou to výzkumy, které popisujete, že ti lidé si myslí, že... Pak se nedivte těm výzkumům. Já si jim nedivím. Když, já to chápu. Když mají pocit, že ty velké ryby jsou beztrestné. Myslím si, že je strašně nešťastné, že do dneška česká justice nebyla schopna některé ty klíčové kauzy dokončit. Jo, několikaleté řízení v kauze Davida Ráta, permanentní přerušování problém. Můžeš ještě jednu poznámku k tomu benzínu? No. Když tady vláda navrhne snížení spotřební daně, která opravdu je vysoká, v České republice nadprůměrně vysoká proti zbytku EU, my to podpoříme. Takže pane předsedo, já bych to úplně neházel do žita. Já si myslím, že bychom se měli podívat na to, jestli spotřební daň na pohonné hmoty v České republice není o mnoho vyšší než v jiných státech Evropské unie. Já jsem na to tak trochu upozorňoval v té otázce, ale že přece nám to... Tady to je problém, to je problém. No totiž na začátku jsme mluvili o tom daňovém zatížení, to se týkalo daní přímých, těch daní z příjmu, které platíme jsme v průměru, státu. Ale no ale pak je celá řada daní nepřímých, které platíme a jaksi většina ceny benzínu, no tak ono to daňové zatížení lidí je poměrně vysoké. Pane předsedo Chvojko, myslíte si opravdu, že tyhle ty velké kauzy a upřímně řečeno, pocit lidí, že jsou privilegovaní, ať jsou to ty korupčníci, o kterých jsme mluvili, Bakala, Rád, já nevím, kdo další, byly tady kauzy České exportní banky, kdy se za 100 miliony nebo miliardy stavili nějaké apartmány v Chorvatsku, aby se nakonec v Chorvatsku, pardon, v Tunisku, aby se nakonec nepostavili. A pak samozřejmě také ty privilegovaní, kteří jsou nedotknutelní, ty velké finanční skupiny, možná proto, že vlastní ty média, to se ptám samozřejmě vás, protože vy jste si dobře všiml, že mi ta vrstva privilegovaných začíná štvát. Myslíte si, že je to dobrý signál? Nestálo by za to, aby vláda, do které pravděpodobně ČSSD vstoupí, udělala něco jako akce čisté ruce? Tak akce čisté ruce už tady jednou byla. Něco jako. A myslím si, že nebo pokud si dobře vzpomínám, tak nedopadla úplně dobře. No ale mimo jiné aspoň vystrašila spoustu korupčníků. Byl to určitý symbol. No. Jestli můžu začít s tou Saskou, respektive s panem Hušákem, no ano, justice někdy bohužel bývá pomalá a to rozhodnutí trvá velmi dlouho. Nicméně já jsem si přečetl, že Česká unie sportu, která se soudila s panem Hušákem za poškození dobrého jména, v podstatě ten spor prohrála i díky tomu, že nedodala plnou moc.
Jo, že prostě formální, formální pochybení, za které... Myslím, že advokát Jansta, šéf které, České unie sportu, zapomněl dodat papír. Já nevím, kdo zapomněl dodat papír, ale je to prostě formální pochybení, které by se stávat nemělo. To znamená, tady není chyba na soudu nebo na někom, ale je to otázka, prostě chyběla plná moc a kvůli tomu se rozhodlo. Jo, 17 miliard je v Ale no. Tady je zásadní problém a já si velmi vážím. Ten pan Hušák totiž prý bydlí na Menorce, kde má nějakou velkou usedlost, pěstuje tam víno a je úplně v pohodě. Já si velmi vážím pana kolegy Pospíšila, když byl ministr spravedlnosti, že přijal nebo za něj byl přijat nový občanský zákoník a trestní zákoník a tady chybí dva základní procesní předpisy, trestní řád a občanský soudní řád, které by nějakým způsobem urychlili to soudní řízení. A je samozřejmě pravdou, že ten bohatý člověk, podle vás například oligarcha, má na dobré právní služby v podstatě více peněz, než ten člověk, který a byl jste někdy v Americe? Tam je to úplně jedno. Prostě no, zákon je zákon a přesně tak. Jestli jste bohatý nebo chudý, je úplně jedno. Já jenom říkám, jaký je problém. Prostě ten bohatý člověk samozřejmě si pořídí lepší advokáta, špičkového advokáta, který dobře dokáže pracovat s tím trestním řádem nebo s občanským soudním řádem, když tu ten chudší člověk si takového advokáta nemůže dovolit. Tady je problém, že my tady máme soudní řízení, které trvají velmi dlouho, dají se zneužívat různé instituty procesního práva a je potřeba s tím něco udělat. A já jsem velmi zvědav na to, pokud bude nový ministr spravedlnosti, co s tím udělá. Víte, co bych někdy chtěl? Aspoň občas v té aréně nebo duelu slyšet, my jsme udělali, a ne, co by všechno bylo potřeba udělat. Ale uvidíme, jestli se toho dožiju. Paní poslankyně Aulická, z jiného soudku. Předpokládám, že vás O2 Arena, když jste specializovaná na sociální věci, úplně nebere. Ale paní ministrině Němcová, tedy ministrině práce a sociálních věcí, oficiálně vyrazila na Ukrajinu hledat pracovní síly a na vládní úrovni tedy jednat o jaksi dovozu pracovních sil. No, nepřijde vám to trochu zvláštní, že ministryně z pověření vlády jede na Ukrajinu jednat o pracovních silách? Tak já bych jenom chtěla jako trošku k tomu bodu, co tady bylo řečeno předtím. My jsme teď iniciovali na jednání poslanecké sněmovny bod privatizační zločiny a chceme se k tomu vracet, takže myslím si, že pár kauz by mohlo zaznít i na půdě poslanecké sněmovny. Každopádně k vaší otázce, pane řediteli. No, já už jsem se k tomu někde vyjadřovala. De facto říkáme, že prostě stát tady zaspal 20 let a to od té nejnižší úrovně, od školství a tak dále. A co si budeme říkat, ty pracovníci, kteří i dneska vystudují a v té sociální sféře, ve zdravotnictví a tak dále. Tak a když se budu držet teda paní ministrině, tak ta sociální sféra, tak ty lidi minimálně polovina nejde ani do toho svého oboru, protože nejsou dostatečně finančně zabezpečení. Ale není problém spíše v nízkým mzdách. Takže je tady prostě no, to přesně vám říkám, to přesně množství vám profesí, které jsou nekvalifikované, kde jsou nízké mzdy, protože vláda podporovala různé ty sklady a montovny a tak dále. A mimo jiné, To, co lidem tak trochu vadí, jsou Ukrajinky ve zdravotnictví. No jo, ale kdo by tam dělal, když průměrný plat zdravotní sestry je 24 tisíc korun hrubého, no to uznejte, a sanitář 17 tisíc korun hrubého. Když jsme u těch cenách bydlení, dělat sanitáře pražské nemocnici znamená, že musíte bydlet pod mostem, protože druhá varianta je, že umřete hlady. Já musím říct, že to specifikum toho, že nejsou prostě ty zaměstnanci, to není jenom zdravotnictví, to je opravdu velká škála. Já myslím, že dneska je hlad po zaměstnancích obecně. Na druhou stranu máte pravdu. A my v Ústeckém kraji jsme trošku paradox, protože u nás průměrná sestra má přes 37 tisíc korun. Takže já musím říct, že jsme hrdí na to, že jsme to, když jsme dosáhli až takhle. Samozřejmě, berte to, nebylo to jednoduché. Ale ano, máte pravdu, ten hlad tady je. Dneska i ty zaměstnavatelé volají po těch zahraničních pracovnících. A na druhou stranu, proč to tak je? Protože oni přivedou i tu levnou pracovní sílu. A my si musíme uvědomit, že nejenom stát by si měl uvědomit, že potřebuje zaplatit ty pracovníky. A to jsme viděli při projednávání státního rozpočtu, kdy de facto stát zapomněl, že přidal o 43% na platy sociálních pracovníků nebo lidí a pak jim ty peníze nechtěl přiznat. Takže to byl velký problém. Ona vláda říká, že od září už přidá učitelům 15%. Myslíte si, že se to stane? Vidíme, zatím máme velké sliby, vidíme na billboardech po celé zemi od pana Babiše, ale zatím ještě nemáme stabilní vládu. Když jsem upozornil na platy těch zdravotních sester, tak bych chtěl upozornit na platy
učitelů. Mimo jiné, teď vyšla zajímavá jaksi statistika o úspěšnosti nebo neúspěšnosti českých studentů u maturitních zkoušek. A mě zaujal jeden titulek, který říkal, u maturity z matiky stát opět propadl. Není divu, řidič autobusu bere víc než učitelka. To byl titulek z jedných novin. Není tedy špatné výsledky, kdy přes 20% studentů neudělá maturitu z matematiky, dáno taky tím, že nemá kdo pořádně učit? Topka se takhle úplně nespojoval, ale v každém případě, pane řediteli, v každém případě jsou zde obory, které jsou finančně výrazně podhodnocené. Učitelé a potom obory ve zdravotnictví. Tam si myslím, že je třeba přidávat. Bohužel stát v posledních letech spíše předával policistům, přidával mocenským složkám státu a důsledkem vlády i sociální demokracie, že dneska plat policisty je vyšší než plat učitele. A to podle mě není správně. Plat učitele a lékaře má být v každé civilizované zemi co nejvyšší. No ono teda, jestli jste sem přijížděl na Barrandově, tak tady je prodejna Lidlu, který oznámil, že plat pokladní průměrný bude 29 000 korun, což je teda víc než učitele, no. Dovolte mi ještě do poznámku té Ukrajině, to je důležité říci. Na jedné straně máme obory, kde díky nízkým mzdám nám opravdu lidé odcházejí třeba na západ, typu lékaři, zdravotní personál, a kde to těžko vyřešíme pouze příchodem lidí z zahraničí. Ale na druhou stranu si uvědomme, všichni jezdí po České republice, jednám s českými podnikateli a dneska tak díky té výrazně nízké nezaměstnanosti, a buďme rádi, že je nízká nezaměstnanost, tak fakt jsou obory, kde českým podnikatelům chybí zaměstnanci. No takže nějaká kontrolovaná a řízená akce, kdy přijdou třeba z Ukrajiny, což je nám kulturně blízká země, jsou to křesťané a to tak dále. Určitě lidé, ano. Kteří budou dělat manuální práci. To určitě třeba... ano. Víte, co mě na tom štve? No. Že stát z našich daní vydá podporu podnikání nějaké montovně nebo nějakému velkoskladu blízko u dálnice. A on si tam stejně najme Ukrajince, protože za ty peníze tam Češi pracovat nebudou. Já si myslím, že montovny by dneska stát v žádném případě neměl podporovat. To bylo řešení na počátku 90. let, kdy zde byla velká nezaměstnanost. Dneska, pokud bychom někoho měli nějak podporovat z hlediska kapitálu zahraničního, tak bude vybrané projekty, které do této země přilákají vědce, odborníky, inženýry a přinese to dlouhodobě bohatství této zemi. Tak. Ale podporovat montovny, ta doba už je dávno pryč. Tak. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání Radek Vondráček z ANO 2011, Jan Chvojka z ČSSD, Jiří Pospíšil, TOP 09 a Hana Aulická z KSČM. Tak, teď nastal čas alespoň pro dvě otázky z publika. Myslím si, že dokonce pořadu již více nestihneme. Já tedy s mikrofonem chodit nemůžu, ale moje asistentka Míša ano. A já tedy jako vždycky dám prostor pouze označeným fanklubům. Vy jste označený TOP 09, máte slovo a potom hned ČSSD. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat zejména pana předsedy Vondráčka, i když vyjádřit se samozřejmě můžou i ostatní, protože pan předseda tady reprezentuje hnutí ANO, tak proč vláda populisticky snižuje jízdné studentům a seniorům, a to všem, ať už jsou chudí nebo bohatí, když já jsem viděl ten přehled, na co všechno musí vláda vzít výdaje ze státního rozpočtu, a je to například na školství, na vzdělávání budoucích generací, což je podle mě škoda, že na tom vláda chce šetřit, dále třeba i peníze pro ministerstvo práce a sociálních věcí, i na sociální dávky. Stačí? Tak, to je zajímavá otázka, To slavné jízdné seniorům a studentům, mimo jiné, víte o tom, že ten nápad rozhodně nový není na billboardech, ho ČSSD už měla dávno, tak jste to trochu tak jako obsali. A do toho byla ta debata o těch 400 milionech korun, které vemete z rozpočtu školství, a do toho nějak nesrozumitelně vaši představitelé vysvětlovali, že to vůbec není vzatí, že to tam nějak bylo, ale nikdo tomu stejně moc nevěřil, tak... Tak všimněte si, že já tady žádný fanklub nemám asi, že? No jo, my vždycky sekretariáty stran žádáme o diváky, ale ANO 2011 já myslím, nemá že mě napřímo, aktivisty. Že ne přes sekretariát, dobře. Otázce, máme nějakou zahraniční inspiraci? Já si myslím, že zvýšit mobilitu a umožnit těmhle třeba nízkopříjmovým skupinám možnost cestovat je snad pozitivní věc. Já už někdy opravdu nechápu, proti čemu se tady dokáže protestovat. A to, že se vzali peníze na vzdělání, tolikrát už to bylo vyvracené, tolikrát už jsme se bavili o tom, že to je demagogie, že se akorát účelněji spravují prostředky, které tam byly volné, které se třeba ušetřily při změně kurzu, ale to neznamená, že bude snižován
nějaký rozpočtový výdaj na vzdělání. Naopak, do vzdělání půjdou miliardy navíc, budou se navyšovat mzdy. To, že se, když se určí v té peněžence státu, že tam bude třeba alokováno tolik a tolik miliard na určitou věc a teď by tam měl rok ležet, místo toho se použijí, až budou potřeba, tak samozřejmě budou k dispozici. A v tom rozpočtu takže peníze na vzdělávání jste nevzali. Žádné peníze na vzdělávání jste probovali, nevzali. ČSSD. Jsem to tolikrát vysvětloval. Otázka z jak si vidíte, fan klubu ČSSD, z aktivistů ČSSD. ČSSD a to jestli prospěje nebo o té budoucnosti celé strany jako takové, jestli prospěje straně, že půjdou do vlády s ANO, jestli to neprospěje jako třeba ODS, který byly 4 roky mimo zraky a evidentně jim to pomohlo po těch 4 letech. Ten dotaz je v pořádku, až na to, že celé tomuhle bloku sestování vlády se teď budeme věnovat následující půl hodinu, ale tak to můžeme nechat na později. Divák má právo, tak vy jako pan Chvojka nebo ČSSD nebo... Tak děkuju za ten záludný dotaz. No, to znamená vy, pan Chvojka, ano nebo ne? Děkuju za ten záludný dotaz. Ono se není zatím čemu vyjadřovat, protože jsme ještě jako členové ČSSD a těch členů je 18 tisíc, nerozhodli o tom, jestli do vlády půjdeme nebo ne. My máme od včerejška do 14. června možnost se sejít jako členové místní organizace a tam v tajné volbě říci, jestli do vlády za těch podmínek, které jsme vyjednali, jdeme nebo ne. Takže počkejme do 14. června, kdy se ty hlasy sečtou. Tam budeme vidět, jestli do vlády jdeme nebo ne. A já říkám, dokoliv se mě na to zeptá, že vstup do vlády má, a to je odpověď tady divákovi, fanouškovi, že vstup vlády má svoje plusy, má svoje mínusy a odchod do opozice má také plusy a také mínusy. Konec konců, tak to je u každého rozhodnutí v životě. A... Já teda nevím, ale odpověď na otázku, že každý všechno má plusy a mínusy, stejně jako vaše rozhodnutí v životě, to teda, no, pane Chvojko, já nevím. A to jako vstup do manželství. A pane, jako vstup do manželství má taky plusy a mínusy, to je jasný. Ono to tak není, protože si uvědomte jednu věc. Když já se vás bedlivě sleduju, jenom... Když jsme tedy u toho manželství, tak do toho manželství člověk většinou vstupuje z lásky. A tam je ta volba jasná. A do volby tak, a do vlády taky. Když vstupujete do manželství z lásky, tak je ta volba jasná a jsou tam jenom plusy, nebo tak aspoň vypadá. Ale když vstupujete do nějakého vztahu a tím myslím vztah koaliční, tak to není většinou volba z lásky, ale z rozumu. A tam jsou samozřejmě ty plusy a minusy. Dobře. To znamená, já si myslím, že je to docela pochopitelné. Hlejte, tak já na to navážu tím blokem otázek na sestavování vlády, tedy získávání důvěry a tedy nějakým způsobem konstituování té koalice, protože nejdříve jsme si prošli fází, že tedy menšinová vláda, ale to jaksi nedopadlo, tak teď se teda konstituuje ta koalice. A vy jste přišli s tím, že potřebujete vnitrostranické referendum. A to mě zaujalo několik věcí, že trvá tak dlouho a pak, že to budete sčítat mimo jiné, když to budete sčítat dvakrát, není to málo, Antone Pavloviči? Dvakrát mě se takže dvakrát je tak akorát. To první sčítání je celkem jednoduché, ono to proběhne na té konkrétní místní organizaci, která bude zrovna probírat vstup do vlády nebo ne, a pošle se ten výsledek do centrály, kde se sejdou vlastně všechny výsledky z těch všech místních organizací a tam se to spočte dohromady. No a jak si myslíte, že to teda odhadujete? Já teď sleduji, jak vaše vedení objíždí ty jednotlivé kraje a silné organizace a jedna říká ano, a jak vy to tak odhadujete? Já to právě si vůbec netroufám odhadnout. Já říkám, abyste o mě čekali nějaký silný názor, ale bohužel silný názor nemám, protože jedna třetina straníků je pro. S váma je to těžký, má to straníků prostě... je proti a jedna třetina váha. Ale víte co, pane řediteli, ono to rozhodování právě není úplně jednoduché, proto tam není ten jasný názor. Ale tak omluvte moji trošku podráženost, ale 7 měsíců čekání, 7 měsíců čekání, no přece jenom... 7 měsíců se nečeká na ČSSD, pozor. 7 měsíců se čeká... 7 měsíců se čeká na Andreje Babiše, který je vítězem voleb, který po 7 měsících není schopen sestavit vládu. Pozor. Tak, paní poslankyně, tak předpokládejme tedy, že to
jaksi vnitrostranické referendum, kterým ČSSD podmiňuje svoji účast ve vládě, jako dobře dopadne, tedy dobře pro Andreje Babiše, ČSSD to podpoří. A co vy? Já jsem tak jako překvapen, že všechny tak hrozně překvapuje, že vám vadí zvyšování vojáků v zahraničních misích jako KSČM. A vy jste celkem logicky řekli, no to nám teda vadí, my to říkáme už spoustu let, nám to teda vadí. A je to pro vás nepřekročitelné? Nezačne potom, až to tedy možná dobře dopadne s ČSSD, stejný proces s vámi? Já musím říct, že my především se počkáme, až jak dopadne to referendum. Doufáme, že ty součty jim vyjdou a že to nebude po třetí sečteno ČSSD. Ale chtěla bych říct, že my jsme tohle avizovali a i pan současný premiér to potvrdil, že jedna tady z těch podmínek, které potom řekl i náš předseda Vojta Filip, tak jsme to avizovali i při vyjednávání, to není nic nového. Pane předsedo Vondráčku, nepřijde vám, že jste tu, abyste komentoval, takhle, abyste komentoval vnitrostranické referendum ČSSD jako zkušený politik, to se vás ani neptám, protože mi řeknete to komentovat. Nebudete, poněvadž to vnitřní záležitost ČSSD, to chápu. Tak se vás tedy zeptám na KSČM, protože to se zdá možná může být stejný problém. Takový, já jsem dneska četl v deníku N, což je slovenský deník, který píše, že snížení a nenavyšování počtu vojáků na zahraniční misi může zásadně změnit zahraničně politickou orientaci České republiky a naše závazky vůči spojencům, jak zejména v NATO. Je to tak? Je to tak vážný? Nepodcenili jste trochu tu situaci? Tak komentuji zrovna na Slovensku. No musím říct, že v první fázi tyto požadavky při tom vyjednávání nezazněly vůbec. Že se objevili až dodatečně. Nepodcenili jste to? Já si myslím, že v tuto chvíli je podstatné, a dneska jsem toho byl svědkem, že naši představitelé spolu komunikují, já jsem spolu komunikuji normálně jako lidi. Já jak tam sedím na tom, na té svoji židlice, tak mám vedle pana Filipa Hamáčka a pan Babiš sedí hned pod ním a normálně jsou schopní si spolu stoupnout a řešit věci tak, jak přijdou. A probírali jsme to samozřejmě u nás na poslaneckém klubu a v tuto chvíli ten náš message, ten náš vzkaz zásadní je, že teda máme informace, že ty jednání probíhají a že nějaká řešení a nějaké možnosti jsou. Já bych tomu zase rozuměl. Vzhledem k tomu, že my jsme, že jsme čitelní tím, že jsme jasně pro to členství v NATO, že jsme jasně pro členství v Evropské unii, že si chceme plnit svoje závazky vůči NATO, protože nemůžeme být spojenci. Bude to na tu vadit, že tedy případně ustoupíte z toho navyšování počtu vojáků? Já myslím, že to je něco okolo tisíce vojáků. Ono je to trošku nešťastné a bavím se teda hlavně možná asi speciálně třeba o tom Pobaltí, co asi vadí komunistické straně nejvíc. Ale ty argumenty jsou tam i čistě funkční a vojenské. A proč my politici teďka zasujeme do toho, máme nového člověka ve vedení armády a má logické argumenty. A můžeme se bavit o situaci v těch zemích. Já to trošku nechápu, ten, řekněme, hodně proruský postoj, nebo má to nějaké historické kořeny, ale to jsou naši spojenci. Oni tam mají nějakou situaci. Já jsem i v Estonsku, v Litvě, v Lotyšsku byl. A mají tam prostě pocit bezpečnostního rizika a jsou to naši spojenci. A my se k tomu nějakým způsobem musíme postavit. Tím přece... Pane předsedo Pospíšile, myslíte si, že tím tlakem KSČM se opravdu mění naše zahraniční politické směřování? To předpokládám, že je trochu... Já jsem přesvědčen, že... Trochu voda na váš mlín. No, my to říkáme celou dobu. Pokud ta vláda vznikne, tak to bude vláda levicová. A to je špatně nebo dobře? To je podle rozhodnutí voličů. My máme jiný program. No, mě by přišlo blbý, kdyby na tu vadila naše levicová vláda ale, případně. Počkejte, chci dokončit. Ale hlavně, já to vidím, že se potvrzuje, z hlediska našich závazků v rámci Evropské unie a našich závazků v rámci NATO, budou komunisté velmi silným hráčem této koalice. A je zřejmé, že nakonec Andrej Babiš ustoupí komunistům. To znamená, taková ta naše nejasná pozice v Evropské unii v posledních letech a taková ta nejasná pozice v NATO bohužel bude pokračovat. A naopak se to bude zhoršovat. A dovolte mi ještě jednu poznámku. Já tady trošku lituju pana kolegu, že to má strašně těžké odpovídat. Protože dneska sociální demokraté, když se rozhodují a vidí třeba průběh dnešní sněmovny, kdy sociální demokraté jsou obejiti ANEM a ANO dá hlasuje s Okamuravci a KSČM, mám na mysli hlasování o bodu Novičok a panu prezidentovi a sociální demokraté tam trošku koukají jako nevěsta v koutě,
tak chápu, že je těžké rozhodovat. Jiné, do Sofie na volbu, do vlády jít. Já bych do ní nešel, no to protože to je strašně těžké. Pro sociální demokraty. Jsme hlasovali s ODS a to nikomu nevadí. Jo? Tak tohle to bylo klíčové. Tohle to ad hoc dohody, jasně. Ale máte nějakou vládní koalici, kterou vytváříte tady a víceméně potvrzuje se základní teze, že i když sociální demokraty budou ve vládě, tak nakonec stejně bude ta základní fundamentální báze rozhodování v parlamentu ANO, KSČM, Okamurovci. To se dneska potvrdilo a tak to podle mého názoru bude. A bude na ČSSD záležet, jestli ty pojistky, které si vymohly do koaliční smlouvy, vůbec budou schopni nějak realizovat nebo ne. Takže je mi líto sociálních demokratů, protože já nepřeji sociálním demokratům neúspěch, jsou to demokraté. Ne, a já vám zase řeknu, co vám na to řekne pan Chvojka, abyste se jim nemíchal do jejich věcí, ale... Já jenom vyjadřuju... Že on se vám do toho taky nemíchá, že jo? Myslíte si, že vás takhle, jako... A to by mě zajímalo, to SPD, když to tady padlo. Vy jste se vůči ním jaksi ostře vymezili, zakázali jste na celostátní úrovni s nimi spolupracovat a mě by zajímalo, v čem jsou extrémní, když jste si to takhle... Jestli ten příkop, který jste jaksi vyhloubili, jestli jste si nevyhloubili na sebe pás tak trochu. Tam je potřeba říci první věc, to je to, že to není výmysl nějakého vedení pěti chlapíků, kteří si někde v Praze na Malé Straně sedli a řekli si, my s SPD nepůjdeme. To byla otázka, která se velmi silně řešila na našem sjezdu. Ten měl dvě části. Někteří delegáti přišli s návrhem usnesení, že s SPD za žádnou cenu ČSSD spolupracovat nemá. Ne, ale no a chápete můj pohled. Promiňte, ještě ten druhý pohled, že to může být takticky, takticky od vás geniální. Že SPD vyautovat nálepkou extremista a pak si můžete diktovat. No. Já hnedka odpovím. Tak já určitě... nemůžu nutit ty členy SPD, kteří například, nebo já jsem nenutil ty členy SPD, jako například tajemník poslaneckého klubu, tuším, který řekl v nějakých sněmovních prostorech, že chce poslat, teďka říkám to, co řekl on, cikány a židy do plynu. Pokud no to, tohle to říká ale, nějaký představitel nějaké vaše, strany, vaše tak to není Nitrová, normální. Víte, co řekla vaše poslankyně Nitrová? Ta s tím přišla s tím, že gejové mají větší sklony k alkoholismu a užívání drog. Častěji jsou jim diagnostikovány duševní poruchy, jsou násilní a časem prý budou chtít usilovat o snižování věku pro sexuální styk o panu Paroubkovi, který říkal... Pánové, nechci se vás dotknout, kdo z vás to má a tak nechci hovořit. Mimo jiný, teď mě teda zaujal zase člen ODS, který říkal, že princ, britský princ bere cikánku, no. Ona každá strana má svý, že jo? Já si můžu reagovat, tak já se na paní Nitrovou pamatuju, ale se pamatuju na svou reakci, tenkrát se mě ptali z jednou deníku, co na to říkám a já jsem odpověděl, že si myslím, že to, co řekla, je, nebo znamená její konec politice, ona také v té politice skončila, ona velmi brzy musela opustit ČSSD a už jsme ji nenominovali. Já si nepamatuji, že by hnutí SPD se nějak silně uzvalo proti tomu, co řekl jejich tajemník. Naopak to spíše omlouvalo tím, že ti, co tam u toho byli, že byli pod vlivem alkoholu, tak což nebyla pravda. To znamená, tohle to je jeden z důvodů, proč si myslíme, že SPD je strana extremistická. Jasně. Myslím, že je to pochopitelné. Ne, to je vaše právo, já se na to jenom ptám, to je naše právo. Pane předsedo, když to tak posloucháte a ono vám to nedopadne z ČSSD, logicky se na to musím zeptat, protože prostě členové rozhodnou, že nechtějí do vlády s ANO, no, tak prostě rozhodnou. A nebo KSČM, máte před sebou dva taxisovo příkopy, prostě do jednoho spadnete. Co budete dělat? Se mě ptáte na další plán B, tak já pořád v rámci možností a svého rozdeného optimismu doufám, že vyjde plán A. My nejsme nikdo nějaký vyložený fanoušek toho našeho koaličního partnera, ale v tuto chvilku je to asi nejrozumnější řešení pro Českou republiku. Už jsem to tady říkal a říkám to znova, jde o to, že lidé spolu komunikují, je to velký pokrok oproti předchozí vládě. Já si myslím, že když se k sobě budeme korektně chovat, tak to bude ku prospěchu obou těch koaličních partnerů. A ačkoliv nejsem úplně, že bych si na to vsadil, navíc jsem mizerný typař, ale samozřejmě doufám, že to referendum dopadne dobře. Nám by všem pomohlo, kdybychom měli vládu s důvěrou do prázdnin. Samozřejmě se musím zeptat, říká se ledasco. ČSSD a budeme komentovat jejich navržené kandidáty na ministry, které zveřejnili. To byla podmínka členů nebo některého z orgánů, oni to udělali. Ale o vašich postavách ve vládě, ať je to paní Šlechtová, pan Ťok, pan Pelikán se také hovoří, že skončí, ale nikdy neprosákli jména jejich nástupců. Nemůžete mi něco říct, nebo mi řeknete, že to se prostě uvidí? Tady
Tak to není prosakování, oni je oficiálně nějakým způsobem zveřejnění. No ne, oni to řekli, to protože otázka, to jejich orgány chtějí. Akorát, no je to otázka vnitřní diskuze té strany, která se teď rozhoduje. No a bylo by fér teda říct, my chceme vyměnit tohohle ministra. Oni ty informace chtěli k tomu, aby se mohli rozhodovat, aby tu informaci měli. Já nevím, jestli je to dobře nebo špatně do toho zatahovat ty personálie. To vedení to udělat muselo, jinak by zřejmě měli části členstva. No ne, takže berte to z pohledu těch lidí, není to nic příjemného ani osobního, když se propírají, zdaleka to ještě nemusí dopadnout. My tenhle problém nemáme, tenhle problém hnutí v tuto chvíli nemáme. My, až to dopadne, tak si vybereme svoje ministry, ale proč bychom teďka zveřejňovali nějaká jména? No, protože by to třeba lidi bavilo. Každý ten člověk se okamžitě stane terče médií, no, jasně. Okamžitě ta média jsou negativní, ano, ale tam je vždycky snaha to rozstřelit. Prostě je to zároveň slabé místo toho referenda, protože každý člověk z každých těch kandidátů má své příznivce, své odpůrce a nějakým způsobem to ovlivní to vnitřní referenda. Co tomu říkáte? Já si myslím, že by lidé měli vědět, kdo půjde do vlády a měla by těch lidé veřejná debata. Je škoda, že ta jména tady nejsou, ti lidé se mohou jaksi představit veřejnosti, může se o nich debatovat. Mě teda fascinuje jedna věc, když jsem poslal pana předsedu, že ve chvíli tady je zase slabá varianta jedné vlády. Vy jste to krásně řekl, dva možné příkopy, které tu vládu čekají. A když to nevíde, tak vítěz voleb, promiňte, neví, co se bude dít. A my budeme už skoro rok od voleb na podzim a nebudeme mít stabilní vládu. A omlouvám se, je to odpovědnost hnutí, ale které voleb vyhrálo, ať hnutí ANO vládne. Ale už byste měli zauvažovat, jestli teda nemít jiného než Kristiana premiéra. Já mám jiný názor. Možná by to pomohlo, mohla by to nějaká vládní koalice. Já si myslím, že se věci mají řešit, až jsou na stole, až jsou aktuální. A já už těch komentářů a hypotetických možností, já už jsem z toho znaven někdy. Takže řešme to, co je taky znaveni a chtělo by to, protože je to stabilní vláda. Pane předsedo, ale já musím říct, že jako bejt znaven z toho, že se lidi ptají, kdo bude ve vládě, já jsem teda docela znavený. 80% veškerých televizních debat se vždycky soustředí na to, a co kdyby. A co se může stát? Pojďme řešit reálné věci. Pánové, je to, pánové a dámo, je to teda dneska oříšek z vás vylámat nějakou informaci. Aspoň, že pane předsedo Chvojko, aspoň, že vaše orgány, a teď nevím, jestli to byl ústřední výkonný výbor, nebo jak tomu orgánu říkáte, nebo předsednictvo. Vám uložil, že členům se musí sdělit jména kandidátů na ministry. Mm-hmm. Co jste tedy udělali, za chvilku si je řekneme. Mě ale teď zaujal jeden tweet vašeho prvního místopředsedy pana Zimoli. Ten totiž napsal, věřím, že k referendu ČSSD naši straníci přistoupí zodpovědně a zváží, zda je výhodnější vstoupit do vlády. A nebo se budou rozhodovat na základě momentální mediální atmosféry a předneseného návrhu personálního obsazení ministerstev, který se může ještě značně proměnit. Mm-hmm. No. Tak a jak to teda je? Ono se to promění ještě před tím referendem, nebo to vaši členové odsouhlasí a pak to proměníte? A teď, tak jak je to s těma referendum už probíhá, to znamená, to před referendem už to nejde, to už nestihneme. Co se týče těch pěti jmen, tak já si myslím, že ta jména jsou daná a že by se měnit neměla. Konec konců, já jsem se vyjádřil v pátek o tom, kdy jsme se dozvěděli, že pan prezident má bohužel problém s jedním jménem, že si nemyslím, že ve čtvrtek šel předseda strany Hamáček se ptát pana prezidenta na souhlas, jestli můžem navrhnout tyto kandidáty, ale že ho byl s těmi jmény seznámit. Nemyslím si, že se nějaké jméno ještě změní. Zrekapitulujeme to. Je to Petr Krčál na ministerstvo práce a sociální věcí. Ten na to ministerstvu dělal už náměstka. Jednou to odmítl, tu nabídku, taky dostal po druhé. Dokonce dělal náměstka i mě jeden rok. Jo? Ano. Tak vidíte to, ani nevím. Ministerstvo vnitra, Jan Hamáček, předseda strany, to je známá věc. Ministerstvo kultury, Antonín Staněk. Ministerstvo zahraničí, Miroslav Pochec, to je tedy ten člověk, s kterým má problém pan prezident. A ministerstvo zemědělství, Miroslav Toman. Můžeme si projít ty jména trochu? Můžeme se projít. Kde vidíte jejich tu hlavní výhodu jenom jednou větou u každého z nich? Chcete po mně, abych okomentoval každého z těch pěti? Protože předpokládám, že k tomu se budou vyjadřovat vaši kolegové. No. Tak začnu s panem Staňkem. Je to poslanec a zejména primátor Olomouce. A co má společného s kulturou? Tak s kulturou má
společného to, že je mimo jiné manažer, jako primátor velkého města Olomouc, velké město, řídí mnohem více lidí, než například spadá pod ministerstvo kultury. A je to také vysokoškolský učitel v kultuře. Myslíte si, že ho ta kulturní komunita, divadelníci, hudebníci a tak jako přijmou? Nebo... V kultuře se vyzná, myslím, že ano a věřím v to. Co se týče pana Krčála, toho jsme zmínili, je to dlouholetý radní kraje Vysočina pro sociální věci, náměstek na MPSV a náměstek u mě na... Víte, co mě na něm zaujalo, že v tom puči tehdy vnitrostranickém vašem ČSSD podpořil Bohuslava Sobotku. Dneska ne. No pro pana Sobotku asi jo, ale jestli není úplně tak trochu z jiného křídla než pan Hamáček, no. Já si myslím, že ty doby lánských pučů a nějakých jiných... A ten pan Poche, to mě zajímá. Pan Poche je nominant ČSSD na... Ministra zahraničních věcí. Ministra zahraničí, ano. Já ho znám jako člověka, který je velmi chytrý. V diplomaci se vyzná, zná několik světových jazyků. Nemám vůči němu žádné výhrady. Nemáte výhrady. Pan prezident evidentně výhrady má, ale uvidíme, jestli se nedohodne s panem. To a ten poslední kandidát na mistra zemědělství, pan Toman. To není váš člen. A váš máte 18 000 členů, to jste tam nenašli někoho, kdo by to zvládnul? Tak to primární výběr. On zase říkal, že k vám vstoupí, ale upřímně řečeno, když někoho uděláte mistrem, tak to chápu, že k vám vstoupí. To je... Tak nemusí, nemusel by. Ale ještě k tomu by nemusel, aby ho uděláte ministrem. Primární výběr na posty ministrů, respektive kdybychom měli ministryni, tak ministryň je na předsedovi strany, panu Hamáčkovi. Já se přiznám, že kdyby jsme se bavili o rezortu spravedlnosti, tak tam bych dokázal odpovědět. Já ministerstvo zemědělství úplně nesleduji, nicméně je potřeba říct si dvě poznámky. Pan Toman už jednou ministrem byl. Jo, za úřednický vlády. Myslím, že žádnou ostudu či žádnou kauzu jsem za ním neviděl. A druhá poznámka, roku, no. Druhá poznámka, jestli je šéfem potravinářské komory, tak určitě nějakou zkušenost s řízením. Jo, to já neříkám, mě jenom zaujalo, že není člen ČSSD a bude vám dělat ministra, ale budiš. Chcete to komentovat, nebo se k tomu nebudete vyjadřovat? My taky nemáme všechny ministry, teda členy. Oni nemají vůbec, oni teď žádný ministr. Teď mě řekněte, pane předsedo, dobře, tak předpokládám, že ministry ČSSD necháme stranou. Mě teď zaujala ministryně obrany, o té se hodně spekuluje, o tom, že by měla odejít. A teď jsou jí tak, jako je pod tlakem médií, jednou za fotku svého psa u památníku na Vítkově, za což to schytala, pak zase nějaký VIP salonek na letišti, pak jsem slyšel, že mají dělat tedy velvyslankyni do Japonska, že se tam odstěhují s tím pejskem asi. A jak to teda bude? Rambo Hafík. Já jsem na tom asi jako vy, že si vždycky rád přečtu něco zajímavého v médiích, zase nějaká nová teorie. Nic takového se na klubu neprobíralo, nic takového nejsou oficiální informace. Mě by zajímalo, jako velvyslanectví, protože vy jste říkali, že makáte a to a že nebudete dávat žádný trafiky a to velvyslanectví. Se říká, že pan Stropnický půjde do Izraele a paní Šlechtová do Japonska. Obecně se říká, já si říkám, počkejme si, jak to dopadne. Kolegy nechci kádrovat, už vůbec ne svoje ministry, to, že na pozice velvyslanců odcházejí i politici, to je věc, která se standardně děje a nemusí to být špatný velvyslanec. Ještě mě řekněte, víte co, ten VIP případy. Salonek paní ministrině. Speciálně pan Stropnický se na to bude hodit. Ten VIP salonek paní ministrině. Víte, mně to přišlo docela takový blbý. Já to používám taky. Nepřijde mi to nic tak zvláštního, protože víte, když máte známý obličej, tak na tom stát ve frontě na tom letišti není nic příjemný, protože si váš přitom fotí 50 lidí na mobilní telefon. A když jsem ministr, tak mně přijde, že Česká republika má na to, aby ministr měl nějaký slušný zacházení. Mně to vůčiní, a teď jsem možná jdu proti proudu, mně to vůčiní nepřišlo úplně jako dobrý, no. Stejně tak různé fotky, prohlášení, když se někdo psa být, tak si tu hůl... No za toho pejska najde. To skytala, asi docela oprávněně, ale ten nebo co to bylo, VIP salonek... Je to za nějaké období, já si myslím, že to vzbudilo možná až přehranou diskuzi, všechno špatné pro něco dobré. A ten pan Metnar, půjde teda na tu obranu, počkejte, a ten pan Metnar z toho vnitra, půjde na tu obranu místo paní Šlechtové a paní Šlechtová... To slyším od vás, teda to jsem ještě neslyšel. Neměli někam jinam?
Já už půjdu dneska. No. Domů. Pane předsedo, prosím vás, zachraňte mě. Co mám udělat? Povídejte. Poslouchám. No, vyjádřete se mi k těm ministrům za ANO, jasně, kteří mají být vyměněni. Tak já ministrům za ČSSD. Těm sociálním demokratům, jestli dovolíte. Já nebudu taky kádrovat ty lidi, ale obecně vidíte na těch 5 jménech, že na tu sestavu bude mít velký vliv prezident Miloš Zeman. Protože pokud... Vidíte pana Tomana. No tak vidím pan Toman. Pan Toman je z týmu spolupracovníků Miloše Zemana, byl v jeho vládě, je to člověk s ním spojený, vyznamenán Milošem Zemanem. On ne, jeho otec byl vyznamenán. Bylo by dobré, aby sociální demokraté to přiznali, že tam jako ta vazba jasná je a že teda ministrem se nestal, protože by sociální demokraté neměli žádného svého člena, ale že to je nějaká dohoda pravděpodobně s panem prezidentem. To je v pořádku, může to být, já si o tom myslím, ale může to být. Ale co mě trošku vadí a vadilo by to celou dobu, že prezident Zeman opět kádruje jednotlivé ministry bez nějakých jasných důvodů. A právě může to dělat? To je pana Pocheho. Pan Poche je europoslanec, dělá zahraniční politiku. Já jsem si mnohokrát debatoval o zahraničních věcech, zahraniční politice rozumí. A pokud pan Poche dneska je škrtán ze seznamu obrazně Milošem Zemanem jenom proto, že Miloše Zemana nepodporoval v prezidentských volbách, to znamená, je to opět forma nějaké osobní msty ze strany Miloše Zemana, tak je to opět starý dobrý Miloš Zeman, který nezapomíná a nezapomíná nikomu. Byť sliboval, a řekněte mi váš názor. Dobře. Ale řekněte mi váš názor. Může tedy prezident republiky zasahovat do těch navržených kandidátů? Může, někoho ale, nepřijmout, ano, nebo přijmout? Může, ale víte dobře, že ty výklady ústavy říkají, že by k tomu měl mít nějaký racionální důvody. Že by to nemělo být své vole. A to, že on nemá rád, není racionální. No, tak promiňte, že to nemám rád, že mě to nepodporuje. Není objektivní důvod, proč by někdo nemohl být ministrem v parlamentní demokracii, pokud tady vznikne parlamentní vláda, sociální demokraté dostali své hlasy, zastupují své voliče a budou mít své ministry. Pane předsedo Chvojko, a ten důvod, proč tedy prezident republiky nemá rád pana Pocheho, se celkem dá jako identifikovat celkem jednoduše. On v té prezidentské volbě podporoval pana Drohoše, no tak logicky pan prezident Zeman z toho asi není nadšenej. No. No, já tomu rozumím tomu důvodu, ale my tady máme parlamentní formu demokracie, vláda se zodpovídá sněmovně, prezident by neměl říkat, že ministrem by měl být tento, nebo že by tento neměl být ministrem. On, jak říkal kolega, pan doktor Pospíšil, může si říct názor, kdyby tam byl exces typu, že by někdo navrhoval za ministra masového vraha, nebo někoho s velmi podivnou minulostí, tak tam je to možná odůvoditelné. Počkejte, ten zásah prezidenta, to ale, se může stát. Ale jinak není. Paní poslankyně, tak co tomu říkáte? Moc jsme se toho tady nedozvěděli, ale každopádně aspoň sociální demokraté uveřejnili tedy 5 ministrů. Podpoříte to? Zdá se vám to? Odpovídá to tomu, co říkal váš předseda, že byste chtěli mít personální vliv ve státních podnicích na ministerstvu zemědělství a tak? Já vám to neřeknu až tak daleko. Každopádně my vnímáme, že nějaká dohoda tady vznikla. Samozřejmě je otázka, jak dopadne i to referendum a sociální demokraté mají plné právo, aby si stanovovali nebo navrhli svoje kandidáty na posty ministrů. Ale musím říct obecně, že já se nedokážu vyjádřit ke všem jménům, protože rezorty neobsáhnu a nedokážu pojmenovat, jestli za mě jsou kvalitní. Ale jestli vám to v celku tedy nějak zapadá a říkáte, no ví, tak jestli tam není nějaké jméno, které by vám tak vadilo, že byste řekli ne, tak nejdřív, teď jsme měli ty mise, to nám vadí a teď nám ještě vadí tenhle člověk. Tak jako řekl prezident Zeman, pan Poche je problém. Třeba k některým ministrům a myslím, že i pan ministr Pelikán avizoval, že už vlastně v té nové, pokud teda vznikne té vládě, nebude. Takže pan Pelikán byl jeden z těch kandidátů, s kterým jsme měli právě výrazný problém. Právě, ale my nemluvili jenom o ČSSD, jestli tam je někdo ještě ano, nějaká osoba, která vám tak vadí. Který prostě po některých z těch svých výrocích jsme asi vyhodnotili, že není ten pravý kandidát. Ale myslím si, že to jsou ty jména, o kterých jsme tady hovořili, není to nic nového. Víc už z vás asi nedostanu. Já děkuji za energii a odpovědi na otázky paní Haně Aulické z KSČM, Jiřímu Pospíšilovi z TOP 09, Janu Chvojkovi z ČSSD a Radku Vondráčkovi z ANO 2011. Děkuji samozřejmě i vám, že jste tady s námi vydrželi. Debata byla trochu, jak bych tak řekl, statičtější, protože jsme všichni seděli, včetně mě, protože to prostě dneska jinak nejde. Mí hosté zdraví jsou, já zdraví nejsem, jsem rád, že drželi se mnou basu a seděli jsme. No, příště už to bude trošku dynamičtější, budeme všichni stát a více se pohybovat. Každopádně vám děkuji za to, že jste tady byli, že jste přišli sem.